jsi tady sám? Co pak děláš tak hluboko v džungli? Příští jaro. Ty nevíš, co jsi zač? Studio, co stvořilo Piráty z Karibiku. Já vím, co jsi zač. A režisér Ironmana. Já vím, odkud cestu vzal. Vám přinášejí velkolepé dobrodružství. Ubohé lidské mláďátko. Pojď, obejmu tě. Zapomeň, že se bojíš. Brzy v kinech.